Svobodné rádio uvádí Hovory pod lampou. Páteční odpoledne, vážení a milí posluchači ze studia Kladno, se vám hlásí Soňa Zikmundová v pořadu Hovory pod lampou. Téměř, jako téměř každý pátek. A my, protože naším hostem je Monika, výborně. Moniko, tak tě zdravíme, vítáme tady ve spolek s Martinem, který samozřejmě sedí vedle mne. Vážení posluchači, přijeme vám. Krásné odpoledne, vážení posluchači, vážím přátelé. Příjemný poslech vám přejeme. A Moniko, prosím. Tak se nám to povedlo, to spojení, tak to ano. Jsem ráda. A také všem přeji pěkné odpoledne a jsem ráda, že se opět zase slyšíme společně. Tak je to skvělé. Monika je v Itálii a skutečně Studio Itálii je v Itálii. Skoro výjimečně. Dělám legraci samozřejmě, Monika má vazby na Česko, na Itálii, takže to má trošku takový rozlítaný. Moniko, máme dneska 3. května 2024, tedy vlastně včera to bylo 10 let, takové desetileté smutné výročí od příšerné události, která se právě před 10 lety stala v Oděse, kde bylo v domě byl to vlastně teďka dům odborů, v domě odborů, abych to teda upřesnila, tak tam došlo k šílené věci a sice v zavraždění 48 lidí. Byla to vyprovokovaná akce, bylo to zinscenované, stál zatím stejný muž jako na Majdanu v Kyjevě a sice jeho jméno určitě vám bude něco říkat, Paruby. A ten právě je označen jako otec Majdanu. Tak tenhle člověk vlastně tam fungoval, taky odjel den předtím do Oděsy a tam se připravovala tato akce. Bylo to něco strašného, byl to hon na rusky mluvící Ukrajince. Takže na spoluobčany. Něco šíleného. Zaprvé se do této budovy pod dohledem policie, která nic nedělala, dostali takový ty azováci, ten pravý sektor
a další nacisti a nacistická uskupení a zcela cíleně došlo tam vlastně zapálení té budovy a potom vevnitř vyvraždění lidí, kteří tam byli ubití. Takhle dopadla i těhotná žena, která prosila o smilování, nebylo jí uděleno, oni ji zabili, spálili ji potom plametomety, takže něco strašného. A já chci k tomu říct, že to do dneška nebylo vyšetřené. Svět zavřel oči před touto událostí, protože jenom někteří lidé mají tu správnou cenu, někteří ne. Je to takové memento. A já jsem se chtěla zeptat, Moniko, jestli tato událost, jestli je nějak také třeba zmiňovaná v Itálii, jestli to tam zarezonovalo, protože já jenom řeknu k tomu takhle krátce, než se mi vyjádříš, že to byli právě Rusové, kteří v roce 2020, když začala taková ta nejhorší fáze, ten začátek ne pandemie, ale covidové éry, tak to byli právě Rusové, kteří přijeli do Itálie, hygienici a lékaři a vlastně pomáhali Italům v boji proti této nemoci a skutečně tam velice pečlivě dezinfikovali a pomáhali těm zdravotníkům vyrovnat se ze situací, kterou nikdo nedokázal v té době odhadnout dopředu, jak se bude vyvíjet a oni naprosto by to řekla, bez nějakých ambicí, že by na tom politicky vydělali, nebo čistě z lidského hlediska přijeli a pomohli a zase odjeli. A bylo to tehdy opravdu od nich velmi odvážné. Já vidím, že tato zem bezúhoně prostě přijela a pomohla Itálii, když to tak shrnu. To by mě zajímalo, jestli to Rusko, které teď je tak zatracované, jestli třeba si někdo vzpomene za prvé na věc v Oděse, o které jsem mluvila, a za druhé i na pomoc, která byla poskytnuta vlastně těm postiženým oblastem v covidové době. Takže vlastně dvě otázky. Ano, tak já teda bych začala tou první, co se týče, jestli se teda o tom v Itálii mluvilo. Já mezi tím, co ty jsi vlastně tady teď mluvila o tom, připomněla si to, tak já jsem si otevřela počítač v rychlosti a šla jsem se podívat, jestli se tady něco píše, protože já jsem si dneska přečetla 3 deníky a musím říct, že jsem tam vůbec nic o tom neviděla. A byla jsem vlastně až do před chvilku v centru města, měli jsme tam petiční stánek, protože máme tady v Itálii taky mimo eurovoleb samozřejmě i v našem městě jsou komunálky, takže jsme prakticky každý den v centru a v různých periferiích města a snažíme se nějakým způsobem, že už jede naplno kampaň, takže můžu vám říct, že opravdu mluvím dennodenně s lidma a mluvíme tak nějak o všem, ano, ale toto je věc, kterou opravdu nikdo nezmínil. A teď, když se tedy dívám na ten monitor, tak tady vidím opravdu hodně ohlasů, co se týče tohoto masakru, ale je to z roku 2021, když se podívám na normální noviny, jo? Takže 2021, 2022, něco z roku 2023. Z roku 2024 se mi tady ukázaly 2 linky. Jeden je takovej docela divný, nějaké takové zvláštní, jako bych řekla, až já nevím, možná nějakého sociálního centra a když to rozkliknu, tak vidím, že je to tam nějak jakoby divně o tom psáno, tak nevím, jakým způsobem to teda je pojatý, protože to jsem si nestihla přečíst. A potom je tady teda jeden takovej jakoby
informační web, kde tedy taky zřejmě to dělá, bude to nějaká alternativa, takže tam teda o tom jako zmínka je asi tak nějak v nějakém případě bych řekla normálně. Takže takhle se Itálie takhle vzpomenula na, když to tak řeknu, na rusky mluvící občany, kteří byli hromadně zavraždění, umučení a jak si správně říkala, když teda bylo nejhůř, tak jako samozřejmě ta pomoc z Ruska, co přijela, tak ta najednou to byly hrdinové, to tady všichni psali, hrdinové, hurá, tohle, támhle, no a teď o tom nikdo nechce mluvit a když už o tom mluví, když už na tom mluví, tak si prostě nějakým způsobem tam vyjadřuje. No oni stejně přišli k nám jenom jakoby vzít nějaký vzorky, to bylo jako, že nám pomáhali, oni ve skutečnosti nám nepomohli, takže když takhle někdo jako se o tom zmíní, samozřejmě většinou teda je to takový, jako že na tom hledají, že hledají prostě ten chlup ve vejci, ano. Jasně. Ale v tu chvíli to samozřejmě byli teda hrdinové a opravdu, co vím od různých pracovníků, já nevím, třeba civilní obrany a tak dále, kteří s nima přišli do styku, nebo lidé, kteří byli v těch určitých odvětvích blízko, tak jako mluvili o velice pečlivé a rychlé a výborně organizované práci. Takže to je asi k té tvé odpovědi, protože já k tomu opravdu nemám co dodat. Já jsem nikoho neslyšela osobně o tom mluvit mezi lidma. Prošlo před náma a lidí, kteří se u nás zastavili, opravdu hodně lidí. Tento týden prakticky furt, jak už říkám, jsme v terénu. Já jsem přišla za minutu 17 hodin domů, takže jen tak jsem to stihla a to jsem opravdu běžela. A jiný informace já o tom opravdu tady nemám. Kdyby si na tom já jsem se samozřejmě dívala, já jako to sleduju, že? Takže já si samozřejmě pamatuji, viděla jsem i lidi, který známe, kteří to vzpomenuli i třeba na Facebooku, ve svých příbězích nebo na stránkách, takže my samozřejmě tyto věci na to nezapomeneme, víme, sledujeme, co se děje a samozřejmě vidíme potom ty různé spojitosti, ale tady v Itálii jako vůbec jsem o tom opravdu neslyšela. Ano, my ty pořady děláme už delší dobu, takže vlastně tímhle vším jsme si prošli a tady jsme právě o té pomoci Ruska v Itálii, v Bergamu a okolí, že jsme o tom mluvili. A bylo to tehdy opravdu záslužné. Tak jenom do kontrastu z toho, jak nenávist je vyzdvihována a pomoc vlastně, kterou tady udělali, tak je zlehčována a de facto jako je lépe o tom nemluvit, protože se to nehodí. Cokoliv pozitivního se vlastně nehodí. A k té Oděse, no tak nebylo to došetřeno, není tam zájem na tom, aby se to vyšetřilo, zapomeňte, jo. Ale to je to, co se tam, to je pro nás memento, protože ta nenávist, ta nacistická nenávist, která tam byla, to bylo zosobnění zla, tak vlastně k tomu může přijít i tady u nás, jako ty lidé mohou být natolik sfanatizovaní. Vzpomeňme si na situaci v Německu před druhou světovou válkou. Tak to je vlastně obdobná situace. Mnoho lidí vzpomíná právě a dává to do souvislosti s tímto časem v minulém století, s tím, co prožili vlastně naše rodiče nebo prarodiče, a kteří nám o tom vyprávěli. My jsme se o tom učili, co se dělo v Německu. A mě jak Majdan, tak vlastně i ta oděská záležitost mi připomíná právě tu
svojí krvelačností, tou nenávistí mi připomíná dobu před druhou světovou válkou. Takže my musíme být v pozoru, protože to vlastně všechno se může opakovat. A že si to lidé nechtějí připouštět, nemluví o tom, nebo dokonce vůbec nic takového je nezajímá, nevědí to, tak lidé, kteří neznají svoji minulost, minulost své země, tak se tím projdou znova. A já to vidím všude kolem, že se tady řinčí zbraněmi. A tak na to upozorňuji, jako pozor, ta nenávist těch lidech, ona se prohlubuje, je čím dál větší, vidíme to na spoluobčanech, na tom, jak lidé se k sobě chovají a to všechno jde ruku v ruce a my na to nesmíme zapomínat, protože by to mohlo ohrozit nejenom nás, ale naše děti a protože ta nálada tady tomu nasvědčuje a i to řízení státu, ten government, prostě ty jsou propojený s válečnýma štváčema a chovají se úplně stejně. Obdivují náboje, taková fotka na Facebooku, ona byla teda i v médiích, Fiala se usmívá a pod ním jsou náboje, nábojnice, takhle. To je strašný. No, takže jako jeho to uspokojovalo, to, že vlastně se tam může prohrábnout. To je člověk, který nenese žádnou zodpovědnost za své činy a tím vlastně je velice nebezpečný. Ale já bych tohle nechala třeba pak na pozdější dobu. Prostě jsme v Itálii teďka, Moniko, a vy budete mít, jak jsi sama právě řekla, současně s eurovolbami, tam budou probíhat i komunální volby, takže s těma je hodně práce. Já vám přeju, aby ta práce byla úspěšná samozřejmě. Tak jak to vypadá, ta příprava, ale ještě potom jsem chtěla, protože ty jsi vlastně byla 25. 26. dubna v Budapešti, kde se konal sjezd konzervativců, jestli to teda přesně nějaká mezinárodní organizace to pořádá prakticky každý rok, ne každoročně, nebo to má nějakou periodu. Ano, takže už to je to taky několik let. Takže... No přesně tak. Tak a ještě jenom řekni v Itálii, teda co tak nejvíc teďka rezonuje kolem voleb a tak, a pak se přesuneme, budeme cestovat do Budapešti. Ano, tak co se týče teda těch voleb, tak prakticky bude se volit ve 3017 městech či obcích. Takže zas to není tak málo tentokrát. A musím říct, že to vidím jako trošku, nevím, zvláštní jakoby volební kampaň jinou. Je to daný různýma náladama, takovejma, řekla bych, i třísčivejma. Asi opravdu toto období nějakým způsobem na ty lidi doléhá. Vidím velké zklamání v politiku, vidím na jedné straně někoho, na druhé straně vidím lidi, kteří už prostě nevěří, že o ničemu, protože jsou prostě zklamaní, že jo, tady v tomto případě v Itálii, teda, co jsme se bavili třeba s lidma, co přišli k tomu stánku, nebo co jsem, když jsem třeba rozdávala letáky v ulicích, tak jako ty říkali, já už nikomu nevěříme, tamhle Melonita prostě naslibovala, já nevím, nějaký blokády a tohle tamhle, mezi tím se prostě tamhle jezdí na Ukrajinu a takovýhle věci, takže je to takový, jako zvláštní, no pak jsou tady se zase fanatici, že jo, který prostě jsou přesvědčený, že jako jsme nejsilnější a nejvojenštější, to jsem potkala asi 5 takových divných lidí, to jako bych řekla ani, že jako je to taková malý procento, kdy teda jako byli prostě
na očkovaní, že jo, a to jsou takový ty lidi, že vždycky za všechno může jenom ten jeden člověk, jo, buď za všechno může, buď za všechno může teda Matteo Salvini tady v Itálii, teď to vypadá jako, že za úplně všechno může Matteo Salvini, jo, tak jak se říkal, že za všechno může Putin, tak jako se říkal v České republice za všechno špatný může třeba Tomio, jo, a takovýhle prostě bláboli, aniž by ty lidi vůbec věděli vlastně, o co se jedná, o čem se hlasuje, co je na programu, a konkrétní věci, to jsou takový ty prostě, co musí prostě věčně proti někomu něco mít, aniž by se sami podívali vlastně, jak se věci mají. No ale oni chodí do takových těch, jak já říkám, kroužků, že jo, progresivistických kroužků, takhle bych to nazvala, tak jako to je potom těžký, s takovýma lidma se nedá vůbec jako nějak hovořit, takže tam se snažím vždycky jako nějakým způsobem je prostě jako nepřikládám jim moc jakoby k tomu, aby mohli nějak jako dál rozvíjet ty bláboly a ty rozhovory, ale jsou třeba lidi, se kterými jsem mluvila, který nejsou jako středopravicově založený a jsou to lidi, který vydávám na ulici, vlastně starší lidi, který teda ze slušnosti, i když jsem třeba zrovna s letákem naší jako středopravicový, dá se říct, scény, tak je prostě pozdravím ze slušnosti, že jo. A sem tam se někteří zastaví a tak nějak se bavíme o různých tématech. Jo, oni samozřejmě, já jim nic nevyvracím, oni nevyvrací, když jsou to inteligentní lidi, nic mě, ale probíráme problémy, které nás spojujou. Takže je to docela zajímavé, protože jsem viděla, že nakonec třeba jeden pán říkal, no jo, ale tak teď jako on mi tyká, protože tady si většinou lidi tykají, že akor ten starší těm mladším vůbec. On říkal, no ale teď ty vlastně říkáš toto, jako, jak to myslím já. Já říkám, no ale my to takhle jako dáváme do reálu. Jako. To není jako, že by to byla nějaká ideologie, naše není ideologie, my to tak prostě děláme, cítíme a takhle, takže ten řekl, aha, no, tak to se mi líbí a já říkám, podívejte se tady ten program, jo, tohle jsme začali a tohle to teď je potřeba dokončit. Jako jedno období nestačí, protože to se všechno začne, ale třeba ty některé projekty, ty dlouho trvají, že jo, a tak dále, takže je tam potřeba k tomu, aby se to teda uskutečnilo ještě to druhý období a pak samozřejmě je to k užitku všech a vlastně takovej starosta musí konat pro všechny a nevybírat si samozřejmě občany různých nějakých jenom prostě politických barev. No tak ten pán teda se přesvědčil a řekl, dobře, tak jako já teda podpořím tuhletu administrativu, teda podpořím současnou teda starostku. Takže práce je to opravdu velice, velice namáhavá, protože s těma lidma je potřeba mluvit a nebýt moc, jakoby na některý lidi, to víte, každýho musíte nějakým způsobem odhadnout a na tyto lidi není vhodný být nějakým způsobem agresivní, jo, ale spíš teda tam jít na ten dialog, protože někdy se může stát, jako v tomto případě, jakože, že se člověk domluví. Na té komunální scéna je úplně jiná, než potom jsou samozřejmě parlamentní volby a evropské volby, že jo, to jsou prostě různé, jak bych to řekla, různý světy, dá se říct, ano, jo, protože ano, potom samozřejmě ten komunál, to je prostě o tom životě v té obci, v tom městě a mezi sebou se nějakým způsobem dohodnout o spolupráci, potom samozřejmě už potom další, že jo, jsou jakoby obšírnější, toto je úplně nejbližší kontakt vlastně s tím občanem, který tam žije. Ale zajímavý věci teda, co jsem se nějakým způsobem, jako to bych ráda chtěla zmínit, a to se týká teda i evropských voleb, potom už teda přejdu, co hodně rezonuje v těchto dnech, my už jsme o tom trošičku mluvili,
Je tady jakýsi kandidát, jmenuje se Vanáči a je to bývalý generál, že jo, a který napsal knížku proti LGBT, prostě i v řadách jakoby mezi ve vojsku, ale vůbec vyjádřil se vlastně v té knize a on to tak opravdu myslí, jo? Není to jako nějaký prostě dílo, kde by se nějak chtěl zvětšit, protože já jsem ho osobně poznala a píšu se s jeho manželkou, která byla tak laskavá, že mi tu knihu dokonce poslala tenkrát na, nebo minulý rok na Vánoce až tedy do Nymburka pro syna k Vánocům. A musím říct, že to jsou velice zajímaví lidé, kteří mají jasno. Já jsem tu knihu si přečetla dopředu a ze zadu i dopředu. Probrala jsem si různé ty kapitoly a já s tím prostě musím souhlasit. Tady v Itálii vidím problém hodně u lidí nad speciálním jakoby návrhem nebo rozebraným vlastně tématem a to je vlastně, že by děti měly jako, co jsou tady a mají nějaké problémy ve škole, že jo, samozřejmě který to mají jako nějakým způsobem tedy ty problémy, co se týče teda jejich mentálního třeba zdraví nebo dalšího nějakého handicapu, že by pro ty děti měly se zařídit pomocné vyrovnávací školy. Mm-hmm. Nevím, asi to tady zřejmě neznají, my víme v České republice, že za Československu, jak to dobře fungovalo, že se tedy některé děti jako v těch vyrovnávacích školách mohly teda stát i prvními a ne jenom těra posledními, ale ono to hlavně, že jo, velice narušuje tu výuku. Já jsem mluvila s hodně profesorkama tady u nás, že prostě ty děti normálně nemůžou jakoby studovat, jsou neustále vyrušování a i když tam je ten asistent, tak to nestačí, protože ty děti běhají, že jo, křičejí kolikrát. Jestliže tam, tak podívat jasně, to nemůžou. No, vzhledem k tomu stavu zdravotnímu. Ano, jistě. Přesně tak. Takže tohle to jsem viděla, že v Itálii jsou z toho teda dobrodějové, to jsem tak hezky řekla, naprosto zděšení, protože u nich jakoby inkluze prakticky funguje tak, jakože všichni z jakýchkoliv podmínek, to znamená děti, které neumí vůbec třeba italštinu, děti, které mají nějaké problémy, děti, které se třeba jsou inteligentní, ale potřebují víc času. Takže ten návrh, že by se měly udělat třeba třídy pro ty děti, kde jich je méně, kde mají větší pomoc, a aby se to v klidu, tu výuku stejnou, jako mají ty ostatní naučili, no tak to tady prostě začaly jako spousta lidí řiče, jakože teda nějaká, jako mluví tady diskriminaci a no přesně a tak dále, jo. Takže to tady jako nějak jako neumí nebo nechtějí uchopit. Možná to spíš jako sebrali jakoby motiv jakože aby mohli teda na něčem jako proti, jo? No jasně, opozici. Záminka. Nemohla jsem se vzpomnout na to slovo. Teď furt mluvím italsky od rána do večera. Jasně. Takže tam vypadne. No takže tohle to je takový jako docela zvláštní mezi lidma jako normálníma, co jsem potkávala tedy, jo? A Oni se toho bojejí, víš, tady to je takové téma, kterého se lidi bojejí, protože oni vlastně sami to neznají. My přesně, jak jsi říkala, tak vlastně tady máme s tím zkušenosti, fungovalo to a teď se zavádí takový ten americký styl, jo, který v Americe byl, že tam byli asistenti a tak dále a moje příbuzná měla děti nebo má děti v Americe a ty teda chodili do té školy a ona mi to říkala, jak je to tam dobrý, že jo, perfektní, že tam je nějaký ten asistent a že se jim věnuje a takový blablabla, jenomže ty výsledky potom, ty vědomosti těch dětí, které jsou zdravé, tak
teď ví, že se dělaly různé takové jako dotazy, se kladly a ty vědomosti, to je něco hroznýho. Takže ten způsob amerického školství, vlastně z té školy vycházejí lidé, kteří zdaleka nedosahují takových vědomostí, jako byly tady v Evropě nebo u nás, a vlastně tomu my se teď blížíme, a ta Itálie, hele, to je takový jednotný styl, se tady zavádí, aby ty děti, aby toho se naučili co nejméně, a aby vlastně se dali lidé, kteří nejsou vzdělaní, nevědí, nemají ty informace, no tak se dají daleko lépe ovládat. Jo. Takže já vidím, že to je takový ten tlak na to snížit vědomosti u dětí do budoucna, se to projeví, budou to jenom ovce, které budou poslouchat. Jo. Tak je tam ten tlak, tam je. A právě v té Itálii, oni to, ty jsi to řekla, že jako oni to berou jako takovou diskriminaci, že se diskriminuje. Ale otázka je, kdo se diskriminuje. Ono záleží na úhlu pohledu tady na ten problém. Ano, to je přesně ono. Já jsem, zastavila jsem u mě právě paní, která má autistickou holčičku, řekněme, že má opravdu docela dost velký problémy s tím, že teda se normálně učí ve škole, má tam ty asistenty, no samozřejmě holčička, že jo, to záleží potom, jaký to je specifický teda syndrom nebo stádium, ale kolikrát třeba prostě najednou se jakoby probudí a teď vidí hodně dětí okolo sebe a začne prostě křičet a trvá to třeba čtvrt hodiny, než jí nějak jako to teď je v křeči, teď se nechce zdát, tak opravdu to narušuje to učení, že jo, samozřejmě jako maminka, ona říká, no ale co já s ním můžu dělat, že jo, ona zase potom je hodně dlouho jakoby dobrá a já říkám, víte co, jako, no a ona právě říká, no a teď ještě ten vanáč, já říkám, víte co, ono to není zas tak jakoby diskriminující, protože vemte si to, holčička, s jakým prospěchem, že jo, prolejzá vlastně tu školu. Jako nikdy, ona říká, no tak vždycky je jako mezi posledním. A teď si vemte, že se udělá třída, nemusí se dělat škola, může se udělat třída, že jo, kde teda budou ty děti, které potřebují více péče, tady asistence, více péče, mají tu samou výuku, mají tam samozřejmě třeba více toho personálu, že on místo jedné asistentky jich je tam víc, že jo, je tam třeba 10 dětí, není jich tam 25 nebo tak. A teď si vemte, že ta vaše holčička najednou v této skupině najednou může být první. Víte, co jako psychicky pro to dítě, co to znamená, že není furt jenom ten poslední, protože oni si to uvědomujou, to není pravda, že si to neuvědomujou. Ona by taky někdy mohla být jako třeba i premiant třídy, nemá šanci, protože ona třeba může být dítě inteligentní, ale opravdu potřebuje mnohem více času na splnění úkolu, jo. Takže každý to má prostě jinak, tak to není jako, já to nevidím absolutně jako diskriminace, naopak já to vidím jako obrovskou pomoc tomu dítěti a dár tomu dítěti se nějakým způsobem taky prosadit. Ano. A když jsme teda to takhle mluvili, a ona říká, no ale my jsme to vůbec, jako co jsme se povídali s maminkama, my jsme to vůbec tímhletím způsobem jako neviděli. Já říkám, já s tím mám zkušenosti, protože pocházím ze země, kde toto fungovalo to výborně, samozřejmě, jak jsi řekla, ty správně nás chtějí, že jo, v rámci globalizace nějakým způsobem, že jo, jako takže teď samozřejmě je to problém, že jo, ta inkluze, ale opravdu tam to bylo o tom, že a já jsem měla známé, který měli děti v té nějaké vyrovnávací třídě a o tom, proto o tom hodně vím a jako byla jsem u toho, kdy ten chlapeček tý mý kamarádky řekl a já jsem byl dneska první, jo, a teď prostě to dítě zářilo.
protože se mu neprohluboval ten komplex té méněcennosti. To si dělají dospělí, jo, toto, že oni jsou v jiné třídě, takže oni berou už to, že to je komplex nějaký a že to, ale ty děti to tak vůbec neberou. Oni se mezi sebou učí a teď třeba dostane právě tu nejlepší známku z této třídy ten, a to dítě to vidí jako, že ono je nejlepší a už to nebere to, že on je v téhle třídě nebo v tamtý. No to je jasný, že v té normální třídě, jelikož třeba je o něco pomalejší, to neznamená, že se to nenaučí, tak jakože by nemohlo to umět, jo, takže opravdu ta paní byla velice překvapená, já říkám, no zkuste se teda o tom, až se budete povídat, promluvit z tohoto důvodu, jako jestli by to, co by, jak by to viděli ty děti, jestli by nebyli šťastní, že můžou být taky jako náhodou nejlepší třeba. No takže ona z toho byla úplně hotová, oni to fakt vůbec nevzali v potaz, jako tenhle ten úhel pohledu. No takže to je zajímavý, teda to jsem zvědavá, to teda budu mít opravdu práce, nebo to mám práce to vysvětlovat, veď. Protože, no samozřejmě, no to dneska to já už plně... Moniko, no, a, já ti jenom potom... do toho trošinku skočím a řeknu, ty jsi mluvila o tom, že oni chtějí být první. No je to přeci o soutěživosti. Jo? No samozřejmě. Soutěží dospělí a děti také chtějí soutěžit. Ta radost z toho soutěžení je i u zvířat. A vlastně těm dětem se bere. Jo? Bere ta radost, kterou by mohli prožívat. Tak jenom na doplnění toho, co jsi říkala. Ano, je to o té radosti přesně a pak ty děti to vidí vůbec úplně jinak, než ten dospělej si do toho dává ještě spousta dalších problémů, že jo, svejch většinou jakoby, já to teď řeknu mindráku třeba, vlastně, jo, protože spousta těch rodičů si dává nějak, já nevím, prostě, nebo to, samozřejmě není to vůbec jednoduchý mít třeba nějak postižené dítě, takže spousta lidí to bere tak, jako že úkolně, si dává spousta, no někdo se jakoby má z toho samozřejmě komplexy sám, když toto děcko třeba by to... tak úplně neprožívalo v tu chvíli, jo. Takže je dobře se vžít spíš jakoby do toho, co to dítě, jako co to přinese tomu dítěti. A ne, že třeba tamhle sousedi budou si ukazovat prstem, jo, ten má dítě ve vyrovnávací třídě, no tak to jsou blbci, že jo, kdo by tohle to dělal. Takže to v tomto taky hodně hraje roli, jakože co tomu řeknou ostatní, že ty máš dítě nějaký jiný třídě pro blbce. To není vůbec pravda, že je to pro blbce. Je to pro děti, které mají tento problém a tam prostě v té třídě jim více pomůžou a oni se můžou lépe zařadit do společnosti a naučit se třeba nějaký obor učební, že, a tak dále. Protože se na to dívá pejorativně, jakože je to něco horšího, špatného a tak dále. Je to hloupý, jak jsi říkala, a je to i... Není to pro ty děti, které potřebují prostě opravdu větší péči, v klidu. Hlavně tam je menší kolektiv. Ano. A ty autisté potřebují mít klid. Jo? Oni to. Strašně lehce se vyvedou z míry. Takže tady skutečně ten menší kolektiv zaručí větší klid na práci pro to dítě, lepší soustředění. A samozřejmě děti se také vyspívají, že jako rostou, vyspívají a v mnoha případech, když zvládají to učivo, jako perfektně, v klidu pak, se můžou začlenit i do té třídy těch Přesně. ostatních, to vůbec není vyloučený. Ano, teď jako je možností je spousta, může se něco dělat společně, že jo, jo, jak někdo tvrdí, no jo, ale tak oni už budou jenom mezi sebou, no dobře, no tak je třeba hodina tělocviku, tak můžou třeba hodit na hodinu tělocviku společně, že jo, jako, jo, teď říkám, jako, ano, vyloženě, já ti rozumím. Nevylučovat je úplně. Teď oni na přestávky přece vylezou z té stejné třídy, že jo, na té chodbě, kdy teda jsou ty ostatní, takže přes ty přestávky ty děti taky mají jakoby mezi sebou, že jo, styk a takový, takže není to úplně tak, jako bych řekla úplně, jakoby, že by byly úplně vyloučený, to určitě ne, jo. Ale takže děti myslím jsou... si, že nějak děti jsou zlí, ano. Jo. Musí se i těm druhým vysvětlit, že musí být
ohleduplní navzájem. Jo? Ano. To znamená dětem z těch normálních tříd vysvětlovat, že ty děti mají a vysvětlit jim to tak jako pozitivně, aby se na ně nedívali taky jako na něco méně cenného, protože jak říkám, děti dokážou být velice zlé. Jo, tak tady zapracovat na výchově a jako na toleranci, kterou stejně v životě budou potřebovat. Jo, ta společnost potřebuje tolerantní lidi, takže tady na tom zapracovat. Viděla jsem děti, které se velice hezky chovali k těm spolužákům samozřejmě, že jo, ale jako říkám, jako není to, to dítě prostě v té normální třídě nemá šanci v té soutěži vlastně v tom učení a já nevím v tom všem, takže si myslím, že nějaký dobrý kompromis opravdu pomůže všem, jak učitelům, mluvila jsem se spousta učitelkama, který opravdu, jak mě říkali, že třeba i maminka tato, o kterých jsem mluvila, nebo tamhle další paní učitelka, kterou znám, že opravdu ono to někdy, když teda to ty děti, že jo, když přijde nějaký ten já nevím, záchvat, já nevím, jak to mám nazvat, tak ono to opravdu potom hodně dlouho trvá, než to třeba přejde, no a ztratí se třeba 20 minut výuky, ano. Než se to dítě sklidní, no. No, než se to dítě sklidní a všechno, a teď jako to není, jako že někdo řekne, no tak jděte s ním ven, no ono to nejde, že jo, protože ty děti se prostě jako, že jo, chytnou, prostě nehnou se a tak dále, takže to nejde rvát to dítě, že jo, násilí. No, to je takový afekt, který se nedá zvládnout hned, to prostě chce sklidnit, ukonejšit. Takže já jsem určitě pro zavedení těch vyrovnávacích tříd, jak se tomu říkalo, jo, a nebrat to tak, jako že tam jsou nějaký hlupáci nebo pitomci, prostě někdo z nás, každý jsme jiný, každý má jinou potřebu času na vypracování téhož úkolu a to i mezi námi. Jo, co si budeme povídat, tak byly ty 5-minutovky, 10-minutovky, 20-minutovky, tak jsme nebyli třeba autisti a stejně to každý nezvlád, že jo, stihnout. Takže jako to není o žádný diskriminaci. Jasně. Ano, takže tohle to jako mám teda za úkol, dala jsem si za úkol to tady vysvětlovat, protože si myslím, že je to výborný, že to někdo navrhuje, protože nám to sebrali a ty problémy teď tady máme úplně všichni. Ano. A já se zeptám, zda teda může radnice takhle rozhodnout, aby se vytvořila takováhle třída, jestli jako zřizovatel, nevím, jak je to teda v Itálii, tady je to tak, že máš zřizovatele, který ale může lecos ovlivnit, samozřejmě nezasahuje přímo teda do té skladby, co se učej, jo, do osnov nezasahuje, ale lecos může ovlivnit. Takže jsem se chtěla zeptat, jestli i teda tam je možnost i třeba tímto způsobem nějak. Myslím si, že jako sami o sobě to asi ovlivnit nemůžou, že ten input musí přijít z ministerstva školství. No a vidíš, a tam jako, ale tam zájem není, pakliže prostě se všichni, včetně tady u nás a my, kteří jsme měli perfektní školství a máme postavený na základech toho, co učil učitel národů, Jan Amos Komenský už na tom, že to jako to byl takový princip učení hrou, že na tom se hodně stavilo. No, jo, takže Moniko, já jenom tak jako, jak to vypadá tady v současné době, mluvila jsem s paní učitelkou jednou, která říká, my teďka pracujeme na nových osnovách, je to teda pro základní školu, pro ty první ročníky, jo. A osnovy se mění, děti v první třídě se budou učit do 10. Jenom do 10, jo. A ve druhé třídě do 20. Jo. Tady prostě je tendence snižovat nároky na děti a já nevím, jako přizpůsobovat se třeba těm, kteří jsou slabší v tom učení. Ale, jako kam to spěje? Kam to spěje? Dolů, jo? Ano, Soni, to je ale v více odvětvích, že jo? My zdraví jsme se museli v určitých letech nedávných přizpůsobovat nemocným zase, že jo? Jo?
Takže tam je opravdu, já to vidím jako svět na ruby, kompletně na ruby. To není možné, protože jako, jestliže někdo si teda zvykl, jako, že může žít věčně s kalkulačkou a nemusí se to teda naučit a tak dále, tak, jako, tak to opravdu není, o tom to není. No, memorování je špatné. To se moc namáhá mozek, to přece děti nemůžou takhle jim ubližovat. Teď to říkám ironicky samozřejmě. No jasně, samozřejmě, to jsme jistě všichni pochopili. No a potom teda, co si budeme povídat, takové ty, jako, jak bych to řekla, to, co se říká starší lidem, ať memorujou, aby předešli, nebo aby třeba trošku zpomalili na nastupující demenci, no tak to je jako co? No, tak je to ta společnost prostě takhle, jako bohužel to jsou zřejmě ty evropské hodnoty, upadání úrovně, a my jsme, i když jsme žili v socialismu, tak jsme de facto žili v křesťanské společnosti, která byla mnohem víc křesťanštější, než je teda současná společnost. A asi i to všichni, tím, že jsme to zažili, tak jsme nějak nastavení. Jsme nastavení na křesťanské hodnoty. A já si myslím, že i kdyby tady došlo ke změně, tak stejně ten základ, to křesťanství v Evropě, nebo židokřesťanství, jak se říká, ale já tam vidím to křesťanství teda, tak na tom by ta společnost měla být postavená, protože jaký jiný hodnoty jsou skutečně ověřený a kvalitní? No, tak asi takhle. A myslím, že na tom se teda i celá Evropa by se mohla na tom shodnout. Jo. Určitě. Ale musela by být chuť. Je to o zdravém rozumu, o něčem jiným to není. Ano, v podstatě to křesťanství to je zdravý rozum a taky láska, to nechci tady rozvádět. Není pořád teda o tom, abychom tady mluvili o nějakém náboženství. Nebavíme se o náboženství, ale bavíme se o těch principech na tom vlastně, co fungovalo, funguje a co má být zničeno. A to jsou křesťanské hodnoty a dobré vztahy mezi lidmi a tak dále. A to školství samozřejmě v tom je také, že... No, zdravý rozum. Ano. Ten nějak umírá. Mm-hmm. No. Já k tomuhle tomu teda dodám, jestli můžu trošku na takovou na pohodu, že vždycky, když se řekne jako ženám teda, když se mluví o umělé inteligenci a zdravým rozumu a tak dále, tak já před sebou vidím takový nádherný kreslený vtip, kdy prostě byly tady na trávníčku se pásla různá zvířátka, to jedno povídá, víte o tom, že lidstvo vymyslelo umělou inteligenci, no a to další zvířátko se ptá, a proč? A to další odpovídá, no asi jim došla ta přirozená. No ano. Ano. No, je to tak. Ale hlavně, že umělá inteligence je o tom, co se jí zadá. To jako někdo tam zadává. Číslo 5 ještě žije. Vzpomeňme si informace. Ano. Robot hledal informace, takže je to o tom, jaké informace se vlastně do toho počítače, už tak vím obrazně, jaké se tam teda nahážou. A o tom to je, že jo. Ano. Že to dovede spoustu věcí napodobovat lidské hlasy a tak dále, že vás prostě provádí nebo vysvětluje vám něco z dějepisu na základě těch informací, které tam byly a tak dále, tak... Je to o tom, že lidé musí být vzdělaní, aby pochopili, prostě, že to teda tohle tady dost, jo, tohle vlastně je manipulace, to je umělá inteligence, tohle já nebudu, nebo AI, že jak se tomu říká. Takže tohle, aby dokázali jako, rozeznat. A Soňo, anebo taky IA. No, ano. Tak ono jde o to, já bych do toho vstoupil, že někdy ano, se stane, že některé ty úkoly, si něco objednáváte a musíte
prostě tam formulujete, co potřebujete a formulujete to naprosto jasně, různé podotazy a zvláště některé ženy na různých takových těch moderních infolinkách prostě to nejsou schopné pochopit a jakmile tam nastoupí muž, tak najednou to pochopí a není žádný problém, takže já mám dojem, že někdy ta umělá inteligence by to snad zvládla lépe než některé ženy, teda jo, ale neříkám, že všechny ale ano, je to ale tak. Tak jako Martin teď mluví na základě své vlastní zkušenosti, kdy potřeboval, aby mu něco úřednice, co bylo zcela logické, co se dalo dohledat, teda ona to mohla dohledat, tak a to nešlo. Ale to je, Martine, vždycky o lidech, rozumíš? Najdeš na člověka, který je schopnej, který je pohotovej, který okamžitě všechno jde a vyřeší se. A pak narazíš na někoho, kdo prostě nechce, nemá zájem a taky na tom místě asi třeba nemá co dělat. No. Ona mi napsala, že nechápe můj dotaz, se s tím stejným dotazem obrátil potom znovu, tak mi odpověděl nějaký pán a nebyl problém. Martine, a nebyla to umělá inteligence, jo? Nebyla to umělá inteligence, byl tam... Byl to živý člověk. Byl to živý člověk, takže jenom takhle. Dobře. Můžete pokračovat tak dál. Jo. Takže jsme se dostali... Jenom té umělé inteligenci. Ano, ano. Občas třeba by mohla pomoct. A tak oni s tím počítají. A je to úplně hrozné, protože teďka o tom mluvil kandidát na amerického prezidenta Kennedy. Mluvil o tom, jak ředitel a teď nějaké organizace velké na Davoském fóru vysvětloval, jak vlastně ta umělá inteligence, jak to bude skvělý a že všichni vydělají na tom, že bude depopulace planety, že bude málo lidí a že vlastně ty stroje, že ten 4D tisk a tak dále, takže a umělá inteligence, že vlastně to všechno budou dělat. Jo, a lidí není potřeba, ty můžou zmizet, ty by měli teda, když to tak řeknu ošklivě, vychcípat, jo, a vlastně nám stačí ty stroje a pár otroků, který na nás budou vydělávat, tak krásně. A nakonec se nám to zvrhne na Terminátora. No ano. Jako, no. Já si myslím, že by měli méně se dívat na nějaké hry počítačové, akční hry a takovéhle, a že by prostě lidi spíš měli jít do přírody a dělat něco smysluplného, ale v tom Davosu, opravdu to ekonomický fórum, tam se odhalí ten záměr, jo, těch v uvozovkách tvůrců budoucnosti, protože já se domnívám, že jim to nesmí vyjít a nemůže jim to vyjít, jo, tak odhalí svoji tvář. Uh-huh. Ono je to trošku jako s tím nožem. Jo? Taky můžeš s nožem uříznout chleba nebo ho do nikoho, nedej bože, vrazit. No tak přesně, Martina, ono to řekl. Tak to si řekl výborně. No, ono, když se na to dneska člověk podívá vlastně, co se děje, jo, tak když se podíváme na tu stranu těch transhumanistů, tak tam máme toho Terminátora a když se podíváme na tu stranu nesmyslů, jako je Green Deal a zelený, tak tam to se máme jako na planetu opic, že jo. Ano. Jo, když to tak jako obrazně teďkon přirovnám teda těm filmům, jo, ale jak říkám, na každý science fiction a na každém jakoby tom, jak se říkalo vlastně nějakou propagandou nějakého nesmyslného, jakoby, jak se říkalo, nějaké myšlenky, jakože teda se mluví o nějakých hoaxech, tak ono potom to najednou vyplývá z toho, že on to hoax není, ono to blbost není, že ono se to stane a ono se to dokonce překoná, jak já říkám, že prostě tady ani Orwellovi by, ten by asi dneska koukal, jako... Ten dal návod. De facto. No. Hele, já ještě se vrátím k tomu, co jsem říkala o tom Kennedym, který zmiňoval, citoval Larryho Finka a ten víme, že je vlastně šéfem BlackRocku, takže takhle oni si to
takhle si to plánujou. Jo? Byl to Larry Fink, který právě řekl, že vlastně, že největšími vítězi jako budou země s klesající populací. Jo, takže takhle, no, jo, vyřeší se tak nějaký sociální problémy, nebudou se muset platit důchody a tak dále, jo, no, je to totální zvrhlost. Takže naprosto. Říkám, to je to, co nesmí být tady těm zvrhlíkům. Ono potom, když se do hloubky diskutuje o tyhle těch věcech, jo, tak vlastně, že jo, mluvíme často o tom, že teda se nerodí tolik dětí a že je méně teda jakoby, že je menší porodnost a že je tady prostě ten demografický problém. Na druhou stranu zase už je to několik desítek let, nám tvrdí, že vlastně s tou digitalizací za stolik lidí, co se týče práce, potřeba nebude a že teda jako žádný problémy nejsou a najednou prostě digitalizace a tvrdí jako, že teda lidi tady nějak jako chybí do práce a tak dále. Jo, je to všechno takový protichůdný, jakým každý si prostě z toho tématu vezme to, co se mu hodí. Ano. Ano. Já bych tady zmínila konkrétně Čínu. Vzpomeň si, že tam byla taková ta idea jenom jedno dítě v rodině, aby se tam snížilo. Se tam prostě tam to byl velký problém, tam vlastně nejsou důchody a syn se vždycky postaral o své rodiče, takže všichni chtěli mít syny. Když se narodila holčička, tak se nehodila. Viděli jsme i otřesné případy toho, že nechali zemřít rodiče a chtěli toho vytouženého syna. No, ale oni dospěli a najednou tam bylo málo žen a aby získali manželku, tak jezdili do nějakých jiných zemí, jo, do Vietnamu a do Koreje a všude možně a scháněli Tajsku tedy, taky, že jo. No, v Tajsku samotná. A scháněli tam teda nějaký ty ženský, aby měli ženu, mohli založit rodinu. Takže takový. A teď zjistili, že skutečně teda ten počet těch lidí klesl, vlastně demograficky převýšila Indie Čínu, je tam víc lidí v Indii než v Číně. No a teď se to, tak se ty poměry teda jako měněj, teď už můžou mít dvě děti, jo. Já vím, že je třeba, nejsme zvířata, že? Tak jako, aby ten demografický, jak bych řekl, ten růst, aby nebyl příliš velký, aby se prostě uživili ty lidi a tak dále a mohlo se jim dát vzdělání, tak asi si každý jako bude nějak rozplánuje, jo, jak by chtěl, aby ta rodina vypadala. A to je, ale je to na každém z nich. Je to vlastně na úvaze toho jednotlivce, ale aby to bylo nařízený státem, to je, víš, a to je právě taková ta etická otázka, no. Jako jestli vůbec ten stát má na to právo. A to samý i tady u těch globalistů a těch šéfů, těch korporací, ty taky nemají na to, jako nemají žádné právo diktovat lidem svoji vůli a své zvrhlosti. Podívejme se právě na COVID, na dobu COVIDu a kdo zatím byl? Bill Gates. Teďka se píše o tom, že Bill Gates vlastně platí to, aby to klima tady, aby slunce příliš nehřálo, neohřívalo zemi, tak zase prostě tady ten magor, zase ono už to trvá delší dobu, ale pracuje na tom, aby se změnilo tady to klima, aby tady bylo takový horko. A podotýkám, že na co Bill Gates šáhne, tak to podělá. Jo? No, to vždycky je katastrofa. Jsme. Přesně tak. A pak se stanou takové věci třeba jako v Saudské Arábii. Ano. Ano, tam. A zrovna jsem včera četla, že v Dubaji je zase další katastrofa, šílený bouřky a vítr. No, takže se tam znova topějí, a oni se topí znova ve vodě, no a my tady pomalinku usycháme. Tady je to úplně totální ve středočeském kraji a ještě zvláště tady na tom Kladensku, jo,
opravdu tady velice málo prší, my jsme zřejmě i pod vlivem nějakých radarů, je tady blízko letiště a tak dále, tady to je hodně smogu elektrického, takže asi těch aspektů, důvodů, proč tady tak málo prší, je víc, ale já vzpomínám na doby, kdy krásně zapršelo, ta příroda teď vyprahla. To je něco hroznýho. Já si právě myslím, že to dělají hlavně ty vrtulníky. Letadla samozřejmě. Které jsou vlastně svým způsobem takové, že jo, to různě měnějí ty proudy a tak dále. Ano, že jo. Takže ty myslíš ty elektrárny. No jasně, jo? Jasně. Ano. A takže vlastně takhle tím způsobem pak tu máme samozřejmě ty smogy, někdo tomu říká různě, z těch letadel. A to bylo právě taky vidět v době covidu, že najednou, když se omezila letecká doprava, tak ano. Začalo pršet, ano. Jo, více. A najednou ta příroda měla takový ty normální reakce. Ale teďka když jsme se zatížili, tak už je to problém, i když je pravda, že přece jenom ta letecká doprava nebyla, není v takové intenzitě. No jako... teď už je. No teď, dobře. Teď už Martina je. Trošku prostě se, lítá, trošku se toto, to, ale předtím to bylo úplně šílený, že to tady furt buráceli letadla, takže to jako... No ono záleží na od které runway se odlétá, přilétá podle toho, jaké je počasí, jaký vítr a tak dále. Takže... Přesně tak, a taky se upravujou, že jo, takže je to otázka třeba nějaké doby, zase to začne, nevím, je pravda, že teďka to tady není natolik slyšet, že prostě se létá trošku jako mimo nás. Jo. To je taky možné a samozřejmě je tady vidět, jak v uvozovkách opravdu naše republika prosperuje. To je opravdu paradox největší, ale k tomu se vrátíme. Že? Dobře, tak jo. No takže ta umělá inteligence, uvidíme, jak vždycky říkám, jako uvidíme, jak říkají ti slepí, jo. Co všechno na nás čeká, ale už jsme měli možnost se teda s ní setkat na internetu, jo. No kde teda byly. Já bych řekla ještě teda, než ono už za chvilku bychom měli mít přestávku, že jsme tak nakousli jsme opravdu zajímavé téma, takže ten CPAC, tu konferenci si necháme na potom, ale určitě. Já jenom řeknu, to jsme se bavili zrovna s kamarádkou, která viděla velice zajímavé video, že takový ty chytrý auta, jak jsou bez těch řidiče, že jo? Ano. Tak bez řidiče, takže udělali takový pokus, že vlastně to chytrý auto, že udělali okolo toho auta kruh ze soli. A to auto prakticky nevidělo přerušovanou čáru, takže vůbec nevyjelo. Mm-hmm. Když to okolo ty auta jezdily normálně, takže jak vidíte, že to bude tak strašně inteligentní, že nakonec proti všemu tomuhle tomu se vždycky najde nějaká úplná, teď řeknu blbost, jo, kterou jako ty základní věci, prostě tyhle ty přebrštěný stroje, roboty, tak ty to nevidí a právě proto tam vidím tu nebezpečí, že když by to mělo samo přemýšlet, jak se zachovat v určitých situacích, tak se bojím, že by to zrovna teda si nevybralo tu takovou, toto zachování toho normálního, jakoby spíš jako zachování spíš stroje, takhle, než třeba člověka, když se týče, co se týče třeba například toho auta. Já bych řekla právě, že v jednoduchosti je genialita. A oni vlastně to dělají všechno komplikovaný, tam jsou nějaký algoritmy a tak dále, jo, a přitom stačí takováhle malá jako záležitost. Nasypeš tam sůl, uděláš čáru kolem a to auto je... Nevyjede. Nevidí přerušovanou čáru. No jasně, úplně jednoduchý. Když si vememe třeba s tou ty autonomní systémy, když už to tady máme, tak vlastně všechno se vyvíjí v zahraničí, nic moc se nevyvíjí u nás, krom teda nějakých těch dronů vojenských, že to na tom ČVUT to mají rádi, jo. A u nás toho tak moc není, protože my říkáme, my nic neumíme, my jsme ta montovna a když už teda u nás někdo něco postaví, tak to musí být ta zahraniční společnost, protože my nic, my jsme vlastně takový zbytečný, my bychom vlastně neměli ani existovat a jsme maximálně dobrý na to, aby jsme podpořili tamhle ten konflikt a další konflikt a tyhle ty věci.
Tak ano. Hezky dobře jsme to probrali. Martine. Vážení a milí, dáme si teďka přestávku. Martine, co tam máš připraveného? Máme tam Ortela a Štefana Forgače. Tak dobře, takže pár písniček a zase se uslyšíme za chvíli. Mějte se zatím fajn a za čtvrtečky jsme tady zpátky. Jen Jakobí, jen Jakobí, jen Jakobí jsme dál. Není to žvás, nedej se zmást, jen Jakobí jsme dál. Jen Jakobí, jen Jakobí, jen Jakobí jsme dál. Plete popleta, země nevzkvétá, jen Jakobí jsme dál. Jen Jakobí, jen Jakobí, jen Jakobí jsme dál. Kam pohlédneš, korupce a lež, jen Jakobí jsme dál. Jen Jakobí, jen Jakobí, jen Jakobí jsme dál. Mafiánu puč, prachy, statky, fuč, jen Jakobí jsme dál. Jen Jakobí, jen Jakobí, jen Jakobí jsme dál. Stále bez moci, stále otroci, jen Jakobí jsme dál. Jednou budem dál, jednou budem dál, jednou budem dál, já vím. Jen vládu chtít, do svých rukou vzít, jednou budem dál, já. We'll be right back.
Říct pravdu svatou, to je váš agilní boj. Na oko se jen hádat, pak si ruce podávat a hledat penězozdroj. Chce se denně zvracet, z vaší práce sami zloděj, lenochalu. Dávají se do knížku, ti co rudou mají knížku, z vaší tlamy je cítit pak šup. Nedělejte se mě volá, mě se dejchá bez vás líp. Zprávy z hora, zprávy z dola, nežít, nesmít, jenom hnít. Nemyslící stádo ovcí, to je sen diktátorů. Vy nadličtí demobloci, bando usurpátorů. Dají ti za vzor, všechny zavřou, co naznačí vzdor. Tak tohle jednou už tu bylo, všichni víme, kam to zbylo. Začnu hledat slazářskej kroj. A tak křičím do tmy, prosím, pane rovný, půda škrtí a půzujete. S nálepkou eurobrance otevřou se prej šance na lepší a slunečný svět. Nedělejte se mě volá, mě se dejchá bez vás líp. Zprávy z hora, zprávy z dola, nežít, nesmít, jenom hnít. Nemyslící stádo ovcí, to je sen diktátorů. Vy nadličtí demobloci, bando usurpátorů. Nedělejte se mě volá, mě se dejchá bez vás líp. Zprávy z hora, zprávy z dola, nežít, nesmít, jenom hnít. Nemyslící stádo ovcí, to je sen diktátorů. Vy nadličtí demobloci, bando usurpátorů. Nedělejte se mě volá, mě se dejchá bez vás líp. Zprávy z hora, zprávy z dola, nežít, nesmít, jenom hnít. Nemyslící stádo ovcí, to je sen diktátorů. Vy nadličtí demobloci, bando usurpátorů. Blábolím, blábolíš, blábolíme, ach ouvej, blábolíme. O demokracii málo víme, ach ouvej, málo víme. Je to dáma velmi plachá, že ji spatřil kde kdo tlachá. Blábolím, blábolíš, blábolíme, ach ouvej, blábolíme. Blábolím, blábolíš, blábolíme, ach ouvej, blábolíme. O demokracii málo víme, ach ouvej, málo víme. Svoboda prý letí světem, se své volí si ji pletem. Blábolím, blábolíš, blábolíme, ach ouvej, blábolíme. Blábolím, blábolíš, blábolíme, ach ouvej, blábolíme. O demokracii málo víme, ach ouvej, málo víme. Prý svobodní a demokraté, keci a lži jsou nám svaté. Blábolím, blábolíš, blábolíme, ach ouvej, blábolíme. Blábolím, blábolíš, blábolíme, ach ouvej, blábolíme. O demokracii málo víme, ach ouvej, málo víme. Dobrá zpráva, ku podivu,
pojďme hledat pravou děvu. Blábolím, blábolíš, blábolíme, ach ouvej, blábolíme. Vážení posluchači, jsme tady zpátky v druhé polovině pořadu Hovory pod lampou s Monikou Pilony, kterou doufám slyším. Moni, seš tam? Výborně. Se, a s Martinem Dukátem, který sedí tady vedle mě. Krásný podvečer. Přesně tak, vám přejeme všichni. My jsme končili umělou inteligencí a já bych možná to téma i nějak uzavřela, jestli Moniko, máš ještě něco k tomu, já bych jenom řekla, nemám. Že vždycky jde o peníze, za vším jsou peníze a co je teda šílené, že vlastně tady za tím vším, za tou umělou inteligenci a tak dále, že to podporují určití lidé. A než se přeneseme do Budapešti, tak možná to má taky trochu malou souvislost, protože ty peníze poskytují takový psychopaté, kterým se v současné době říká, že jsou to podporovatelé dobra, filantropové. Jako je Bill Gates, o kterém jsme mluvili, ten na co šáhne, tak to podělá, a nebo Séres. A tomu právě přistřehl křídla v Maďarsku Viktor Orbán. A my to je takový vlastně jako tak, teď jsme přeletěli teda do Maďarska. Tam se 25. 26. dubna konal sjezd konzervativních sil. Bylo to, již říkám, je to organizace, která pořádá tyto srazy nebo sjezdy a výzva k tomu řekne Monika, která tam byla pozvaná a byla přímo v centru toho dění těch konzervativních sil. Mimochodem byli tam samozřejmě i zástupci České republiky SPD, ale teď už to je na Monice, takže prosím. Ano, jsem velice ráda, že jsem se toho mohla zúčastnit, protože to bylo opravdu velice zajímavé, bylo to naplňující, ta energie, taková ta naděje zase, jakože, že přece jenom člověk není sám a že je nás víc a čím dál tím víc, že jakoby nějak, co jsme se s lidma, co jsme se bavili, by třeba mohl se ještě ten svět nějakým způsobem začít dostávat do větší normality, protože člověk nechce v žádném případě nic extra, nám by stačila úplně ta normalita, ten normální svět, který bohužel dneska normální není. No, jinak v té Budapešti teda, že jo, to zorganizoval tu konferenci, teda takový ten Centrum pro základní práva, který vlastně ještě jakoby jako padl právě do tohohle toho předvolebního období, že jo, takže to bylo ještě více jako takové, ještě zajímavější, více se tam vedlo samozřejmě k tomu ještě ty příspěvky těch různých řečníků, no a konalo se to teda v konferenčním centru kousek od břehu Dunaje a prakticky musím říct, že tam byla obrovská kontrola, dvojitá, trojitá kontrola bezpečnostní teda a nebylo to úplně jednoduché zase tam dostat. Nicméně, co se mi teda líbilo úplně hned jakoby v příchodu jako před teda ten vchod přímo do toho konferenčního centra, takže tam byly prostě jako slovo walkbusters. Jo, takže tam opravdu jako to bylo úžasný, že jako proti tomu woke, jo, takže to tam bylo velice zajímavě udělané i graficky, mohli jsme se tam i fotit a byly tam takový různý, člověk si mohl vzít před sebe na ty různý nápisy, nebo tam třeba, nevím, von der Leyenovou, že jo, v takovém tom kroužku, jak byl ten film vlastně Lovci duchů, že jo, tak tam jako se lovil právě ten Séres, třeba Biden, nebo ta Leinová, jako, takže to bylo opravdu velice pěkně, jak graficky, tak jako fajn, to bylo úplně úžasný, tam se fotili úplně všichni, jako fakt úplně všichni. No,
Takže to bylo fakt velice zajímavý, no, výzvy k tvrdé línii, jakoby co se týče jakoby vlastně od těch lidí, že jo, jako ty jsou vlastně proti našemu bdělému myšlení, že jo, takže tato to prostě bylo jako fajn. Hned úplně, ještě dřív, než člověk vlezl do té konferenční, do toho konferenčního sálu, který byl obrovský, obrovská struktura, něco neskutečného. No a tu dvoudenní akci zahájil teda maďarský premiér Viktor Orbán, před ním tam mluvil samozřejmě ten zástupce teda toho Centra pro základní práva, byl tam takový nějaký úvod, bylo to velice pěkný, protože tam, to jsem jako poprvé slyšela, tam byla nejdříve tam zpívali lidi maďarskou hymnu, takže to bylo takové jako fakt jako rezonující, jo, naladilo se tam, no potom tam udělali teda i americkou hymnu, protože on vlastně ten CPAC, jak se to jmenuje, to je CPAC se to píše, je to zkrátka, tak vlastně toho srazu těch konzervativních, že jo, action, jak se tomu, jak oni tomu říkají, sil. A on to právě vymyslel v Americe, Schlapp se jmenuje ten dotyčný člověk, který tam byl předseda vlastně takové jakoby organizace, takže odtamtuč to přišlo a do té Budapešti on tam byl také, jakoby on tam taky mluvil, byl tam pozván samozřejmě, fotili jsme se s ním, bylo to velice zajímavé, protože tam bylo spousta republikánů z různých, jako i mladých republikánů a tak dále, takže jsme tam jako měli možnost na nějaký kontakty, že jo, a promluvit si, když ještě teda, už jsem, když jsem v té Americe, tak ještě teda tam byli některý jakoby kongresmeni a tak dále. Potom tam byla za, třeba za maminky, za americký maminky, tam byla zástupkyně zase asociace matek, takže to bylo takový opravdu za prostě normální, že jo, za rodinu, za tradiční rodinu a všechno. Nicméně teda, jak už jsem říkala, tu dvoudenní akci zahájil teda maďarský premiér Viktor Orbán a ten, který zdůraznil právě důležitost toho historického okamžiku a připomněl, že teda během několika měsíců existuje možnost vytvořit novou budoucnost teda pro Evropskou unii, pro Spojené státy, jedinečná příležitost, která nesmí být promarněna pro dobro západního světa i mimo něj. No a politici, aktivisté, novináři, členové různých think tanků a nadací měli možnost, příležitost se setkat teda i za národními hranicemi, to je opravdu, bylo něco neskutečného, že tam byly jako i z Kuby, z Chile, z Brazílie, z Argentíny, Ameriku už jsem jmenovala, no ale byly tam třeba lidi i úplně z jiných částí světa. No a tyto účastníci, jak říkám, politici, aktivisté, novináři a tak dále, měli teda možnost se setkat i tady daleko od domova, což byla vlastně důležitá příležitost právě pro vytvoření sítí, jakoby pro tento konzervativní pravicový, jako můžeme spíš konzervativní svět, k navazování právě mezinárodních spojenectví. Ta konference je právě hlavně o tom, si tam vzájemně potom chodit k těm různým stánkům a mluvit mezi sebou, předávat si kontakty, informace. Jo, bylo to úplně úžasný, jako člověk si opravdu ani na chvilinku prostě neodpočinul. Já nejsem taková, jako že bych teda seděla a koukala se na pódium, protože všude to bylo slyšet, kde jste byli, tak tam byly všude obrazovky, všude bylo slyšet, kdo mluví, co říká. Takže já jsem tam kolovala všude možně, různě. No, byla jsem vyloženě nadšená, že jo, adrenalin, jo, protože samozřejmě tam byla možnost potkat lidi, kteří opravdu
opravdu nepotkám, jo, opravdu ta Jižní Amerika a tak dále, to prostě byla příležitost úplně neskutečná, tak a ani spousta lidí, ani v Evropě, že jo, daleko, že jo, Estonsko, že jo, do Španělska taky nejezdím, nebo tak, no, takže jako bylo to výborné, bylo to úplně úžasné, bylo to vlastně v rámci maratonu politických intervencí výhradně v angličtině, takže tam jako jste měli možnost samozřejmě nějaký simultánní překlad, eventuálně, když teda někdo, jakože třeba Orbán tam mluvil taky jakoby, že jo, maďarsky, takže tam byly tam sluchátka, ale ta angličtina byla daná jakoby jako řeč, ve které se tam tedy mluvilo, oficiálně. Takže to prakticky rozuměl, skoro každý si myslím, kdo tam byl. No, další mezi hlavní řečníky, kromě teda maďarského premiéra Orbána, určitě patřil, to byl další, teda, to se mi líbila velice tato řeč, předseda Nizozemské strany svobody Geert Wilders, ten byl úžasný. Jo, ty se mi líbily úplně nejvíc, tyhle ty dva. No, ale byl tam například ještě, abych jmenovala někoho, polský premiér Mateusz, bývalý polský premiér, bývalý Mateusz Morawiecki, prezident Voxu, že jo, předseda Voxu Santiago Abascal, s tím jsem se trošku jakoby srazila, takže když už to, tak jsme si udělali selfiečko, když zrovna ho přesouval ten jeho tým před kamery, že jo, tam byl takový stand, kdy teda jako mluvil do pro televize, že jo, no tak jsme si udělali fotku, jo, bylo to, pak jsme teda jako zastihli ještě teda říct pár slov, vždycky se ptali jako odkud kdo je, že jo, tohle tak jako byl celkem jako, když jsem mu řekla, že teda já z ligy, takže jako jo, super, no, jak jsem řekla, četní členové parlamentu Spojených států, politici, jihoameričtí členové vlády. No, za Itálii tam mluvil poslanec, teda ne za Itálii, ale třeba za Legu řeknu, tam mluvil poslanec Simone Billi, tomu jako, teda tímto děkuji, já už jsem mu poděkovala samozřejmě několikrát, ten mi teda zařídil pozvánku mě a mojí kamarádce ze Slovenska, se kterou děláme tyhle ty různý konzervativní setkání a tak dále. Takže odtamtud jsme dostali pozvánku, no pak tam byl ještě Giordano, ten tam byl za Fratelli d'Italia. A byli tam některý lidi velice zajímaví, já jsem byla představena několika lidem, kteří třeba zrovna nebyli jakoby z pravicového, když to tak řeknu, abych to nějak jakoby oddělila proudu, ale spíše teda doleva, ale velice zajímaví lidé zase samozřejmě, jako jak jsem říkala, Itálie tam je, to je extrém, že jo, tam je to všechno, co je nalevo, je prostě progresivec. Kdežto tenhle ten člověk, teď si nespomenu jeho jméno, protože to proběhlo hrozně narychlo všechno, jo, tam každý s každým chtěl mluvit, ale mám samozřejmě to napsané, to jméno, potom mezi vizitkama mám hromadu různých kontaktů a vizitek. No tak ten byl velice zajímavý, jako jak mluvil a mezi náma a jako jak jsem řekla, měl prostě normální názory na rodinu a na tyhle ty věci, takže i takhle, i tyto lidé tam byli, jo. No ono už se to stírá, jako, Moniko, ano. Levice a pravice se v podstatě stírá a všichni si uvědomují nebezpečí, které tady je a je jedno, jestli teda ten název je tam, já nevím, z levicovýho ranku nebo z pravicovýho. Přesně. To jsem, ano, na toto jsem chtěla právě dojít, že jo, že už to máme vlastně dneska na konzervativce a na progresivisty, že jo. Přesně. Tak v Itálii to tak ještě úplně jakoby není takhle, ale třeba jako co my víme, tak jako třeba dejme tomu tu V4, tak jako můžeme říct, že ano. No a co ještě, no, tak v centru těch debat jako základní téma, to bylo samozřejmě hrozby té migrace tam. Kultury, která zasáhla Evropu, speciálně teda tu mladší část populace prostřednictvím teda nových médií a univerzit, že jo.
Byl další jakoby zvláštní pozornost se kladla politické roli Evropské unie s ohledem teda, a potom samozřejmě to nechybělo, že jo, potom teda izraelsko-palestinské vztahy a rusko-ukrajinský konflikt, ten tam prostě jako taky byl zmíněn, no ale samozřejmě teda hodně, co se týče nová energetická politika, progresivní ekologické nesmysly přímo, to se to tam tak jako vybralo vyloženě. No a jak si již napověděla správně, tak také boj proti imigraci a co se týče obrany evropských hranic a potom samozřejmě ta demografická stránka, že jo, ta nízká porodnost a tak dále. No jinak, jako jak říkám, ten mezinárodní konzervativní svět se tam jakoby sešel a bylo to výborné. Já bych ještě třeba ještě jmenovala... otázka míru by mě zajímala. Jak tam zarezonovala? No tak samozřejmě, že jo, to patří do těch všech těch jakoby hrozeb, které tam jakoby byly jmenované, no tak jako samozřejmě, jak říkám, bylo to plný republikánů, takže všichni prostě se vidějí jako naději, že by se třeba ten svět mohl trošičku jakoby uklidnit, eventuálně teda, kdyby teda nastala vláda Trumpa, samozřejmě. Aha. Takže o tom se tam hodně mluvilo, tam bylo hodně, jako jak říkám, i lidí teda z vyšších jakoby politických vrstev z Ameriky, ale i samozřejmě výborná mládežnická organizace. My jsme se skamarádili s republikány, mladými republikány z New Yorku. Ty byly úžasný, takže tam jsme s něma dlouho si povídali, dostali jsme dokonce i jejich odznak, takže to bylo takový milý, jakože na památku, jakoby takovej pěkný suvenýr, ale fakt jako tak mluvil výborně ten jejich zástupce, musím říct teda, že jako relátor byl úplně naprosto úžasně teda to dokázal vyjádřit, ale i tak moc pěkně se jako s náma i povídal, odpovídal, milé přijetí všech lidí, kteří šli okolo toho stánku i mezi sebou, jo, bylo to takové osvěžující vyloženě vidět. No potom samozřejmě jsme dostali spousta pozvánek na různý konzervativní, já a Silvia, že jo, tak jak jsem říkala, jak jezdíme spolu a děláme spolu tuto aktivitu, tak na různý konzervativní, zajímavý konzervativní sjezdy, schůze, meetingy, konference, takže si to musíme nějakým způsobem trošičku jakoby všechno zorganizovat a podívat se eventuálně, jak bychom měli si udělat ten náš seznam, ale bylo to opravdu výborné. Ještě řeknu, že hrozně moc jakoby sympatický byl například politik Bolsonaro, mladý Bolsonaro. Jako syn teda, je to, jo? Ano, syn. No. Bývalého prezidenta. S tím jsme si teda popovídali, jako zasmáli, byl tam s manželkou, malý děcko, že jo, když odcházeli, tak ještě se za mnou zastavili, když mě viděli, jsme se tak jakoby zdravili, tak ještě s tou rodinou, že jo, představili, jo, protože jsme si opravdu padli, jako co se týče, já jsem tam ještě hledala zástupce vlastně z Chile, zase tady pro jednoho pána, co znám, se má zase jiný asociace, on se tam narodil a chodil s tam tím člověkem jakoby do školy, takže jakože pozdrav, no, takže jako to bylo velice pěkný, hrozně jsem byla nadšená, jak se ke mně hlásil Gerolf Animans, že jsme se jakoby viděli hodně často na těch akcích, že jo, v Lambelang, že jo, a to znamená, že i jako vlastně z té stejné strany, to jsme byli zrovna se Silví i s Jirkou Kobzou spolu, takže jsme se tam fotili a povídali jsme si vlastně i s předsedou v Lambelang, velmi sympatický, jo, tu fotku spousta takových těch sluníčkářů nemohlo spolknout, jak bylo vidět potom na sociálních sítích. No a to jsem, jo, potom se mi povedlo nakonec jako se
přiblížit nějakým způsobem, protože já jsem potom seděla v té první řadě vedle těch řečníků, našlo se tam místo nakonec, tak jsem měla možnost si podat ruku a prohodit pár vět a udělat si fotku i s ministrem obrany Maďarska, takže to jsem byla ráda, protože vesměs posléze se teda obalil vlastně s různýma lidma, tyhle ten hlouček jako různě s ním postupoval potom podívat se na ty další stánky, takže jako to jsem měla z první ruky, takže to jsem byla ráda. No a prohodila jsem tam jako celkem zajímavou řeč i se senátorkou z Kuby a potom i ze Španělska vlastně mimo Abascala vlastně ten ještě človíček, který tam má jako rezonující takovou docela stránku a co se týče teda jako novinařiny a reportérů a další a další, to bych Moniko, tady Moniko, prosím tě, ty jsi tam zmiňovala, že tam byli mladí, že tam bylo i to mládí, že se seznamovali vlastně s tím, jak to je, a je to úžasné, že teda se tam to mladí dostalo. Z naší republiky tam byli také mladí, je to tak? Ano, mladí espedáci tam byli, samozřejmě. Byli tam s Jiřím Kobzou, takže taky jako nadšený. Bylo to moc pěkný a já ještě dodám, že tam byla vlastně i teda Nikola Zbořilová, která je z SPD, která pracuje, že jo, v Evropském parlamentu v IDčku, takže ta je dokonce členkou teda vlastně těch patriotů tam, takový jako network, že jo, co týče informací. A oni měli v sobotu taky sjezd teda tyhle ty mladí, že jo, kteří jsou vlastně v tom, a byl to vlastně Transatlantic Patriot Summit a já jsem na něj dostala pozvánku, taky mě tam pozvali, tak jsem byla hrozně ráda, protože to bylo taky velice pěkně, jak to bylo udělané, protože to nebylo jenom o tom, že prostě jeden za druhým, jakoby, že teda tam šli jako postupně, ale samozřejmě ty hlavní jako pár jako řekli, co měli říct, ale potom to dělali formou, jakoby, že tam třeba byli tři nebo čtyři nebo dokonce pět jako dohromady a bylo to formou jakoby prostě takové jakoby rozhovoru, jo, kdy teda se každý vyjádřil k nějaké té otázce ze svého pohledu, za svoji zemi, jo, tam dodat. Takže jako Anglie, zase říkám, Chile, jako z Portugalska, tam byli z Čega, že jo, a jako bylo to úžasný, moc se mi líbilo, jak Nikola tam jakoby hájila vlastně za Českou republiku, co se týče názoru, že to, co prostě dělá vlastně ta dnešní vláda, že to není názor jakoby všech normálních jakoby lidí, co oni jako vlastně, co se týče třeba toho migračního paktu a tak dále, že lidi nejsou jakoby celý šťastní, že by měli jakoby někoho přijímat a tak, takže to tam dala pěkně jakoby na správnou míru. Samozřejmě i tento summit byl v angličtině. Velice zajímavý, musím říct, moc se mi to líbilo, jsem z toho naprosto nadšená. Ještě teď furt jsem z toho úplně nadšená, protože tam to byla koncentrace zdravého rozumu. To je skvělé, že jsi tam byla, Moniko, protože tady se o té akci moc nepsalo. Co jsem zahlédla na Facebooku, tak jsem tam viděla teda nějaké informace o Jirkovi Kobzovi, pak jsem tam viděla ještě tedy zástupce PRO, a který teda také tam mluvil na Facebooku, tam měl nějaký příspěvek o tom, také jako byl nadšený, ale jinak vlastně to bylo jako tichá voda. No, moc se to nehodilo, že jo, tý vládnoucí garnituře tady u nás, prostě ty poté ještě co na Slovensku to vzalo takový ten správný zvrat, jo, k pronárodnímu směřování Slovenska, a v Maďarsku tam už jako to všichni víme, že Orbán vlastně
vystupuje v Evropském parlamentu jako taková ta persona non grata, ale kterou se musí se s ním počítat a udělali by nejradši všechno pro to, aby tady ty hlasy těch pronárodních politiků nebo zástupců, aby nebyly slyšet. Jo. Oni jak mohou, tak i vydírají skrze peníze, které jsou předěleny jednotlivým zemím, tak vydírají vlastně ty politiky, aby akceptovali ten globalismus a tady to směřování a bohužel teda i směřování k válce, i když Evropská unie byla vytvořena k tomu, aby to bylo pro mír, aby Evropa byla mírová, aby zde nedocházelo k válkám, ale bohužel, jako keď ptáčka lapaju, pekně mu zpěvaju, takže ty podmínky, za kterých jsme my vstupovali do Evropské unie, vlastně jsou už hodně, ale téměř úplně okleštěné a ty takové abych to řekla, jako pěkně napsané, pěkně prostě udělané takové ty podmínky pro ty národy a jak se povznesou a tak dále, tak vidíme, že tady vládnou velké státy, hlavní to slovo má samozřejmě Německo, podívejme se na Lejnovou, která tady teda byla teď koncem měsíce a v Praze. A jako viděla jsem takové záběry, že byla, že teda jako tam byla vypískaná, nebo ne vypískaná, ano. Ale prostě tam na ní křičeli, jo. Ano. A nadali to, protože ona jako si to opravdu zaslouží, nicméně, že tady ty politici dělají, jako kdyby byli hluší, takže no, tak bylo to docela dobře a myslím si, že protesty proti ní měly být mnohem ještě masivnější, ale to je jedno. Jo, takže takhle, tak vlastně to Německo tam tady vládne, že jo, a ty menší státy jsou určeny k tomu, aby nebyly rovnoprávnými členy, ale de facto je jakási novodobá kolonizace tady těch území a podívej se, investuje tady, pořád se mluvilo o tom, jako investoři, ale to je fajn investoři, kteří dají peníze, postaví se zde třeba supermarkety nebo podobně, ale jako ty podmínky potom, co se týká těch výdělků, jo, kdy peníze jsou zdaňovány tam, kde je sídlo té firmy, to znamená, to není tady u nás, jsou vyváděny do zahraničí prostředky, jsou to miliardy a miliardy, které každoročně otékají do zahraničí a tady ty peníze potom samozřejmě chybí. Jo, tak jako ty investoři, kteří tady byli, tak de facto pak my tady občané naši, jo, mají velice, jak bych to řekla, horší podmínky pro podnikání a lidé, kteří pracují v těch zafinancovaných podnicích, německých většinou, ale i jiných zemí, tak vlastně tam dělali otročinu, jsou to takový novodobí otroci. Tak, my jsme mohli teďka přejít k tomu dalšímu tématu, ale to je celkem jasné, že prostě jak to funguje, jaké jsou ty příčiny a tak dále. No dobře, já ještě bych předtím možná tady zmínila to, že jsme byli v sobotu pozvaný panem Vladimírem Štěpánem do obce Samopše, kde teda byla také akce hnutí Jasan, kde vlastně se ustanovovaly takové si jakési místní organizace, nebo buňky tomu říkají, v jednotlivých městech nebo regionech a Jasan vlastně takhle rozšiřuje tu svoji politickou činnost s tím, že je potřeba prostě zaktivovat i lidi, kteří nejsou úplně v centru, ale tak, aby vlastně
Jasan ty svoje, jak bych to řekla, kořeny, jo, aby se dostával do povědomí i po celé republice. Takže tady ta schůze ustanovující právě tady ty buňky se odehrávala v Samopších, kde bylo nádherné počasí, krásné místo, to je areál bývalého pionýrského tábora Poldovky, takže odkladná, a nedivím se, že tam jezdili děti, bylo to tam opravdu moc pěkný, takže jsme byli při tom aktu, kdy tam promlouvali jednotliví řečníci, že v čele seděl tady pan Vladimír Štěpán a také tam byl místopředseda Jasanu, pan Jan Dejsek tam byl. No a promlouvali k tomu, to, že jsme se tam takhle sešli, bylo moc fajn, že se lidé scházejí, že si vlastně tak jako vytvářejí takovéto tu sounáležitost s těmi zakládajícími členy a tak dále. A kteří mají stejné názory, to je důležité, ty jsi mluvila o Budapešti, určitě to jako ty lidi posiluje a všechno. No, vzhledem tomu, že my jsme vlastně v politice a pozorujeme ji a komentujeme tam tady pomalu 10 let, tak já jsem ráda, že lidé jsou aktivní. Nicméně já musím říct, že v podstatě se opakuje to, co se tady už zakládalo mnohokrát s nadějemi, ale nakonec ta energie, která je potřeba a i financí pro to, aby vznikl nějaký fungující celek, tak tady dosáhl jediný člověk těch výsledků, které očekávají teda všichni, a to je teda Tomio Okamura. Ten byl jediný, který vlastně se dostal do, nepočítám Babiše, že jo, ale dostal se do sněmovny a v podstatě teda ovlivňuje, byť je v opozici, tu politiku tak, jak jenom může, je velice aktivní. No a tady teda... Můžeš. Já bych jenom, než se vzdálíme úplně od toho, o čem jsme mluvili, jenom opravdu jednou větou bych dodala, že potom, co skončily tyhle ty konference, teda ta CPAC v Budapešti a Transatlantic Patriot Summit, tak spousta právě těch mladých potom jela, potom letěla, že jo, ještě do Rumunska, kde byla další obrovská jakoby konference, kterou organizovala AUR, strana AUR, která se jmenovala MEGA. Bylo to jako trošku taky na právě jako v Americe, akorát, že tady to mega vlastně bylo Make Europe Great Again, no, takže to bylo taky zajímavé, bylo tam spousta taky výborných řečníků, takže opravdu to bylo období jako fakt super koncentrovaný vlastně normálnosti, že jsem chtěla, aby jenom to naši posluchači věděli, že opravdu to šlo teda napříč teda těmi kanály, spousta řečníků z toho CPACu a se vlastně přesunula potom ještě do toho Rumunska, takže to bylo opravdu maraton, opravdu to jsem z toho nadšená, že se to děje. Já jsem to teda také registrovala právě proto, že vlastně i do té Bukurešti tam také jeli nějací zástupci i jako, dá se říct, teda České republiky. Jo? Ano. A alternativy. Takže i takhle jako máme tak trošinku o tom povědomí, nicméně ty si to tak perfektně vykreslila, jak to v Bukurešti vypadalo, tu atmosféru tam tak velmi dobře přiblížila, tu radostnou a takovou tu pozitivní energii, tak to je super a já jsem ráda, že jsi tam byla, protože ty informace, které si tady říkala, tak my teda neuslyšíme nikde jinde, se dá říct, možná to ještě od Jirky Kobzy, ale ano, jinak určitě. Asi těžko. Na,
A my jsme se vrátili k tomu setkání vlastně. Byl tam ještě Semín, ještě, promiň, Martine, ještě teda musím říct, že jsem se u knížek jsem se potkala s panem Žákem, tam jsme se na sebe podívali, jakože jsme si připadali, jakože se známe, tak jsme proti sobě obrátili ty kartičky s příjmeníma a byli jsme si jistí, že jsme to my teda, že to bylo hezký. No, a ten přijel právě s Michalem Semínem, tak mě odvedl, aby mě ukázal, jako kde teda seděj, a ještě jsem tam potkala pana Veselýho, takže to bylo veselé. Jasně, tak je to dobře. A teď už dobře. Nebudu skákat do řeči. Ještě se zeptám, kde to bude příště? No to je vždycky tam. Vždycky tam. Já, ano, jako, vždycky no to totiž peště. Původně teda vzniklo, nebo bylo to ještě někde jinde. Jo? No to vzniklo v Americe. No, ale v Americe. Pak se to takhle přesunulo. No, je to vždycky jakoby Amerika a Budapešť. Jo, takže tak informace kompletní. A já teďka se rychle vrátím do Samopší, kde jsme byli teda jako pozvaný. Vladimír tam byl kapal pozván panem Vladimírem Štěpánem. Také tam Vladimír promluvil velmi dobře. Jo, myslím, že to zarezonovalo. Tak víme, že Vladimír je vlastenec a promluvil tam tak jako srdcař. Jo. A lidem se to velmi líbilo. A také tam zmínil i tu situaci, kterou tam předtím také někdo zmiňoval, co se týká vlastně omezování svobody slova a politické procesy, kterých vlastně my jsme se nakonec účastnili taky, takže to tam Vladimír o tom také mluvil. No, ta odezva byla moc pěkná, lidé pak mu tam podávali, konkrétně dvě paní, které seděly vedle nás, tak se tam mu podávali ruce a tak jako, bylo to takové velice, velice milé, takže jsem ráda, že jsme tam byli, bylo to fajn, ale já k tomu mám přece jenom jednu poznámku. Je pravda, že hnutí Jasan je vlastně na bázi odborníků, že pan Štěpán se věnuje energiím a v podstatě tady i na rádiu i nabízel určité služby výhodných odběrů elektrické energie a plynu, takže to jako ta spolupráce rádia i s panem Štěpánem s Jasanem vlastně tady jasně je. Oni nejdou do Evropského parlamentu, ale uvažují o tom, že půjdou potom do parlamentu tady národního českého. Budou se účastnit parlamentních voleb. Budou se účastnit voleb. Je to ještě za dost dlouho, uvidíme. A já vždycky, když vzniká nové uskupení, tak trošku mi zatrne, že tady nastává situace, kterou my už zažíváme po tolikáté, že nakonec vlastně ta energie vyšumí ve volbách a hlasy propadnou. A protože máme takovou dlouhodobou zkušenost s volbami a s tím výsledkem, tak jako, že ty naděje některých vlastenců, řeknu, anebo možná pseudovlastenců, ale jsou to vlastenci, kteří trošku jsou takový jako anarcho, jo, takový ty horké hlavy, tak pak vlastně to veškeré úsilí a naděje do budoucna jsou vyšuměji. Vlastně tam dojde k tomu propadu, k deziluzi a k situaci a stavu, jaký je třeba teď, že stačí hodně málo a pozměnit zákon ústavní, tak jak to udělal pan Rychetský pár měsíců před volbami, a využije každé slabosti a neschopnosti opozice adekvátně rychle reagovat na ty zákony, které takhle byly narychle ušity. A na rozdíl od vlastně bývalé opozice, která teď teda je to koalice vládnoucí, ti už byli na tu situaci připraveni. Ti už byli k tomu přivedeni. Oni měli všichni společný zájem dostat se ke korytu pod rouškou demokracie. Víme, že demokracie, slovo demokracie je zneužíváno. A vždycky spousta lidí na to naletí, protože za těmito lidmi jsou média,
která mají velkou moc. Nakonec se tomu říká sedmá velmoc. Že? Já ano. jsem už mnohokrát mluvila o tom, že tato média byly lidem ukradena. A jediné vlastně, kdo tady informuje, je alternativa. A to samozřejmě se nehodí. Takže takové ty různé zákony, které omezují svobodu slova, politické procesy a tak dále, to je právě příprava na to, aby ti, kteří jsou u koryt a kteří se tam dostali a mají takovou sílu 108 hlasů, dělají všechno pro to, aby si ty koryta udrželi. A tady je potřeba začít myslet pragmaticky a udělat v podstatě to, co udělali naši bratři na Slovensku. Sjednotit se, ne tříštět, jo, mít priority a prostě to dát. Tady ještě jedna věc je, samozřejmě jsou lidé, kteří jsou zklamaní, tak to zkouší, jednou to zkusili, teďka řeknou, že už teda to si zjistili, že to nemá cenu, že to teda dáme té SPD, anebo teda tomu Babišovi při nejhorším, když teda víme o Babišovi, co to je zač a tak dále. Ale pak jsou tady bohužel takoví ti nevlastenci, kteří už vlastně mají takovou tu radost, že zase na SPD něco našli, tak se ten hlas opět zahodí, propadne pětikoalici. Ale lidi, já se ptám, co pak nemáte děti, co pak nemáte vnoučata, co pak vám je to jedno, že prostě takhle hloupě volíte a de facto se vám sníží, dejme tomu už jenom prostě životní úroveň díky různým těm daním a různým těm poplatkům a tak dále, snižování valorizací důchodu a tak dále. Co pak nemáte vnoučata, tak opravdu je potřeba začít myslet a ne hltat nějaké pseudoalternativy Ironet, že pan VK řekne, že to nevadí, že se starajte se o svůj rodinný kruh, co pak jste všichni milionáři, abyste v případě nějaké hodně špatné vlády mohli tamhle nikam jít do Severní Ameriky a žít tam. Mm-hmm. Já si teda myslím, že spousta lidí prostě na to nemá, neumí jazyky, nemá finanční prostě možnosti, nemá na to věk, tak je potřeba tady bojovat a ne přemýšlet o tom, kam se odstěhuju. To si myslím, že je skutečně už takový výraz prohry. Mm-hmm. Ale když se podíváš do minulosti, do dějin, tak víš, že tady v té české kotlině opravdu byly vždycky rozhádání. Podívejme se na do minulosti, na dobu husickou, na kališníky a katolíky proti ním a tady ty války teda ve jménu náboženství nebo víry. Bylo to tady vždycky a vždycky i určitá místa, jako byla Praha, reagovala odlišně od venkova. Takže vůbec není to, co se děje, něco nového. To tady vždycky bylo. Také se říkalo, že si český národ nedokáže vládnout sám sobě. A taky lidé, kteří se dostali třeba do zahraničí, tak jak se říkal, že uvažují o tom, že by emigrovali, jo, a dostanou se potom do skupiny stejné národnosti. Je to skupina Čechů v Americe nebo kdekoliv jinde na světě. Najednou ten člověk zjistí, že zatímco ostatní národy, když jsou v zahraničí, migrují do zahraničí, tak se tam přátelsky scházejí a dobře vycházejí spolu, podporují se. Tak Češi si dělají na schvály. Jo, vlastně klidně potrhnou někoho. To jsou zkušenosti lidí, kteří byli v zahraničí a kteří prostě se dostali do těch situací a budou ti o tomhle říkat, že vlastně Češi jsou národ, kdy lidé jdou proti sobě. Tak i takový je český národ, takhle se projeví, když je někde v emigraci. My jsme byli na Slovensku sice krátce a viděli jsme prostě ta uvolněná atmosféra tam byla a spousta lidí tady řekne, jakýsi pan Michal, řekne, že Ficovi nevěří, že to není ta správná opozice a tak dále. Víte co, člověk musí sebrat, se musí řídit heslem, že kdo chce víc, nemá nic. A takhle to prostě je s tím naším národem, že my si vždycky vysníme tu modelku, tu princeznu a když to není ta modelka, tak prostě
je to špatný. Jo, a ještě tak... čekáme na to, že teda ten dotyčný někde udělá nějakou chybu a chytáme se všeho, co by mohlo být negativní a co by mohlo druhého poškodit. Konkrétně v těch samopších jsem zachytila zprávu o tom, že den předtím pan VK mluvil o tom, o Znojmu, kde v zastupitelstvu je ANO a SPD, a že tam hlasovali spolu pro spolupráci s nějakou neziskovou organizací a že jdou vlastně proti tomu, co hlásí. A tady ten záznam z té schůze, z toho zasedání běžel potom po internetu, vysílalo to KTV. Nebylo to kompletní? Nebylo to kompletní, byl to vlastně jenom takový výřez a jako zarezonovalo to teda ve mně hodně, hodně, a říkám, no tak jako je to jenom část toho zasedání, dá se to manipulovat a už když se toho někdo chytí, jak se říká, jak košile, tak asi to nebude úplně v pořádku. Takže děkuju všem, kteří mi pomohli. Okamžitě se to dostalo k vedení a druhý den vlastně paní místostarostka z Znojma vysvětlila, o co se tam jednalo. Že se hlasovalo o tom, že se bude hlasovat o nějakém programu, ale nebylo to tak, jak to bylo zmanipulované, že to bylo o té spolupráci. Takže takhle. Ale víte, spousta lidí říká, a je to tady, a už zradili, a to je ono, jo? A ty všichni, oni něco hlásej, a pak, když jsou, jako, když se dostanou teda na ty posty, tak zrazujou. Tak říkám, ne. Nebuďte lidi hloupí a neskákejte hned na všechno, co vám kdo pustí. Ani nepotřebuje umělou inteligenci. Jsou lidi, si to pokazí sami. Já teď koukám, že jsem teda mluvila docela dost dlouho a že už jsme na konci našeho vysílání. Já říkám, nebuď... To bylo důležité. Máme 19 vážení. My se s vámi loučíme, protože předáváme vysílání dalšímu studiu. Moniko, děkuju moc krát. Martine, tobě taky. Děkuju a nezahazujte, prosím, hlasy a nebuďte nevlastenci, ale skutečnými vlastenci. Moniko, díky ti. Dobře řečeno. Naslyšenou. Mějte se moc fajn. Naslyšenou. Naslyšenou.